Honza Hrazdil a Max Mrva po druhé ve finále estonsko-ukrajinské dvojici 3-6-4-6. Pánové, co chybělo k tomu, abyste něco udělali ten poslední krok finální? Tak myslím, že z začátku jsme měli navrh, jsme měli už break na 3-1. Potom jsem nepodržel servis, tam přes novet, tam škoda, ale nevím, potom už začali hrát jako fakt solidně. Já jsem si úplně stejný, no já jsem tam na ten novet zahrál docela špatně jako volej, jsem přebíhal jako dala jsem drábem a když jsme ho vyhráli, tak by bylo 4-2, bylo by to úplně jiný zápas zase. Tak dnes to bohužel nevyšlo, asi teď převládá zklamání, ale obecně ten turnaj se bude dát hodnotit asi jako úspěšný. Asi ano, asi v tom deblu určitě. V deblu si myslím, že jo, ale v singlu to já moc spokojený nejsem, ale tak deblu jsme zahrali dobře. Když bychom se ještě trochu vrátili k tomu průběhu toho zápasu, v tom prvním setu soupeři vám vždycky utíkali, už se vypadalo, že dotahujete a nakonec vám zase utekli, nakonec ten první set zlomili na svou stranu, tak co rozhodlo v tom prvním setu? Vy jste to trochu nakousli, ale co tam bylo takové klíčové? Myslím, kdyby jsme potvrdili ten break, tak by to bylo asi úplně celé jinak, ale těžko říct, tam jsme prohráli pár novedů, pár zlot a už to bylo jinak. Myslím, že jako po mě líp servírovali. Jako odzadu jsme možná byli i lepší, ale ještě měli jako, jsou jako silnější než my, jako herně ne, ale jako svalově, tak jako měli navíc. No. Tak Maxe, vy jste si tam hlavně ve druhém setu několikrát povzdechl, že nemáte vůbec cit na raketě, tak bylo to i tím, že jste se třeba necítil dnes úplně v pohodě? No to jako jo, necítil jsem se úplně nejlíp, ale tak tím to asi nebudu, jako já jsem, nehrál jsem zase tak špatně, takže to jsou, byly tam takové průpovídky. Tak vy už jste zmínil, že soupeři byli silovější a tak dále, ale bylo tam z toho herního hlediska něco, čím vás hodně trápili? Oba dva byli takový hodně vysocí, takže myslím, že hlavně na servisu. A hrozné procento prvního servisu se tam trefili snad. Myslím si, že až 80%. Jako, fakt na servisu hráli dobře. Na servisu neskutečně a potom odzadu trošku jako štěstíčko, no ale tak příště to bude jiný snad. Tak hledali jste nějaké už speciální zbraně, třeba s čím na ně přijít během přestávek, nebo jste se snažili držet té svojí hry a věřili jste, že se to zlomí v nějaký moment? Něco jsme tam vymysleli, to taky nevyšlo, ale o tom myslím, že jsme snažili jakože udržet a nevyšlo to. Čekali jsme, že se to zlomí, třeba ten poslední game, ale bohužel. Já jsem taky čekal, že se to zlomí, já jsem tam taky přišel na jednu taktiku a jsme prohráli z toho 3 míče ze 3, takže to jsme se potom od té takže už nějaká nebylo ono. A můžete přiblížit, do co šlo? A šlo rozehrání míče do výměny tady z Maxové strany, ale bohužel míč potom ze smeče přeletěl tady areál, takže 3x ze 3, tady bohužel.